Jo, dneska ho tu u sebe nemám. A ten červený mobil? Hej, Marek přijede ve čtvrtek? No, co to slyšel, ne? Co? Jsi posílal screenshot. Kdy, kolik toho přijede? 28. Aha. A to je kde? Dneska je 27. Zítra? Jo, zítra. Víš, víte, co to znamená? Se na mnou těšíš? Jo. Já ne. Proč? Jenom jedna jízda jdem pryč, jo? To nechci dělat kravíny. A kaj pak půjdeme? Do... na Třinec, nebo na co jsme? Na Granulky? No, můžeme mít. Zem do kaufu. No, na do kaufu. No, no. Pojď. Pojď. Pojď vstup. No, jo, dobrý. Zlý soused. Pak mi uděláš fotku u Vytahu. Ok. Z toho metra? Jo. No, teď. Dobré, jdem. Z toho, ne, uděláš mi fotku z toho červeného. Jako červeného. Z jakého červeného. Proč se tam furt svítí? Proč se tam furt svítí? To se svítilo. No, jdeme. Co?